Správně. Dokonce velmi správně. Je přece květen a ten vyžaduje tklivou náladu, plnou romantického rozjímání a snění. No, teď už je vám asi jasné, že dnešní vydání Hitcharády bude tak trochu lásky plné. Takže po písničce na aktuální téma láska chvíli posedíme s písničkářem Vaby Daňkem. Ve druhé polovině pořadu se budeme věnovat rekonstrukcím slavných lásek. Ale teď písnička na rozjezd. Tu písničku jsme našli v archivu. Loni jsme květnové vydání Hitcharády zahajovali písničkou Ach, ta láska nebeská. Vzpomínáte jistě, že? No a dnes tedy na aktuální téma zaspívá Karel Gott. Jarní tání a tak vstávám, neboť nemám stání, neboť dneska zasvítání, jaro přišlo k nám, je v máji, se láska ve mně rodí v máji, já po rukou i chodím v máji, já po rukou i chodím za tebou. Léto se kvapem blíží. No a s ním samozřejmě také ta neopakovatelná atmosféra večerních táboráčků. Ano, jsou lidé, kteří tou táborákovou romantikou tak nějak opovrhují. Jenomže uznejte sami, noc, oheň, kytara, tenhle trojuhelník má přece něco do sebe. Má něco do sebe. Přátelé, Vaby Daněk je písničkář. A právě jeho písničky u těch večerních ohňů znějí velice často. No, my tady kvůli tomu nějak oheň rozdělávat samozřejmě nebudeme. Ano, útvar požární ochrany by nám to ani nedovolil, že? Když tak jenom trošku takový televizní táboráček. No, jo? To je pro pan Butan. To je televizní táborák. No, přátelé, ale to nebylo zapotřebí, protože Vaby Daněk svými písničkami, já to radši stáhnu, Vaby Daněk svými písničkami iluzi takového večerního ohně dokáže vyvolat sám. Jenom poslouchejte. Plamený vítr rozfouká a oheň stejně dohořívá. Každej už zpíval, každej hrá. A písní pořád neobývá. Tak když nám zvahnou raní rosou,
kytary zabalit a vstát. Tak půjdeme spát, půjdeme spát. Noci patří spaní a na polštáři zlaní necháme si o toulání zdát. Plameny popel spoliká a ráno po špičkách se blíží. Kdo ví, kam vydáme se dál a kde se naše cesty skříží. Už jenom kousek noci zbývá a každej zpívá, každej hrá. Tak půjdeme dál, půjdeme dál. Ráno patří dálce a zalomení palce je signálem, co uvolní nám prach. Signálem, co uvolní nám. Vaby, Daněk, posaď se. Vaby, kdybys stručně poinformoval naše diváky, kde všude je možné slyšet tvoje písničky. Tak, kdyby to mělo být stručně, tak bych řekl téměř všude. Ano. No a když mám být úplně přesný, tak v klubech, v Čechách, na Moravě, částečně na Slovensku, na Portě každoročně, tam už jsem vlastně inventář, takový jako... Jsteš tam každý rok. Zasloužil bych si inventární číslo. A písničky, no tak u ohňu snad. Jako už jsem tam dlouho nebyl u ohně, takže nevím, ale snad. Ano. No a kdo k ohňům nejezdí, tak si může koupit desku. Desku. Jen málo písniček potká takový ten šťastný osud, že takřka zlidovějí. Víte, hrají se, zpívají se, ale jméno autora už se potom tak nějak vytrácí. Ano, tento osud právě potkal písničku Vabyho Daňka Rosa na kolejích. Jistě ji všichni znáte, jistě jste ji už někdy slyšeli. A tak se chci zeptat, na té nové desce, co chystáš, objeví se nějaká taková nová Rosa? Že bych jako sednul a řekl si, teď napíšu druhou Rosu. Rosu číslo dvě. Ne, to je strašně složitý. To, já jsem ani tu první Rosu nepsal s tím záměrem, že... Jako a teďka vyrobím šlágr. Spíš jako jsem psal, protože se mi to tak tehdy jevilo. A to, co z toho potom vzniklo, to už je mimo mne. Já jsem to prostě vypustil a ona už potom nějak jako rostla sama. Tak už to běželo samo, ano. Takže nevíš, nepředpokládáš. A jsem rád, že nevím. Dobře. Přátelé, vy si teď poslechněte ještě jednu písničku Vabyho Daňka. A možná, že zrovna tuhle si budete hned zítra tak jen tak pro sebe pobrukovat. Býval se celkem slušnej kluk, tak trochu frajer, trochu suk, přesto si mýval rovná záda. Pak přišly trable školních let, začal si obeznávat svět a přitom tušit, co se žádá.
hlavu si naplň učením, názory nechej zkušeným, chceš-li být úspěšný muž, tak kuš. Snad vinou porážek a ztrát začal si donášet a lhát, tak jak jsi to občas kolem viděl. Víc než vydávat bylo brát, jen před těma, co smíval rád, snad ze začátku si se styděl. Říkal sis, nať se červenat, za úspěch je třeba se rvát, chceš-li být úspěšný muž, tak buš. Je pravda, možná budeš šéf, hromádka zrní, hora plev, malinko dobrý, hodně špatný. Velký plat tě bude hřát, pár lidí bude se tě bát, jenže co ti to bude platný. Sníst můžeš jenom to, co sníš, ať si kde jsi, někdo je víš, lepší než úspěšný být. Tak to byl miniportrét písničkáře Vabiho Daňka. No a teď se dostáváme k dostihové části našeho pořadu, ve které mezi sebou soutěží písničky. Tentokrát bylo na cílové pásce toto pořadí. Noc upírů, noc přelodů a vášní, je tu modlín, co z těla mít to máš. Noc upírů, trochu divná, trochu zášní, je tu modlín, tak proč se není. No, my se teď tedy podíváme na celkové pořadí písniček. Přátelé, k výrazným změnám tentokrát nedošlo. Takže od 6. místa Zvědavá Heidi Janků, na 5. místě to je písnička Lucie Bílé, na 4. Marcel Zmožek, na 3. místě Michal David, místo 2. Katka, to je samozřejmě Miroslav Žbírka, no a konečně místo 1. trojnásobné vítězství skupiny Balet dalo dohromady 20 669 hlasů. Vy určitě víte, že 3 vítězství za sebou znamenají samozřejmě stop pro tuto písničku. Postupovat tedy bude Finská sauna, což je písnička skupiny Karamel. Z celkového počtu asi 15 000 diváků, kteří nám tentokrát napsali, vybereme teď 10 výherců gramofonové desky a budou to tito. Já to pořádně tady zavonačím. Promícháme. Ano, tak. A losujeme. První výherce. L. Tlamichová, Dolní Paseky. Až. Druhý výherce. Tady až jako město. Až. Druhý výherce. Radovan Střecha, Brno Líšeň. Třetí. Renáta Marksová, Plasy, okres Plzeň. Čtvrtý výherce.
Jan Došek Zbyněk, Liliova ulice, Praha. Pátý výherce jsme v polovině. Ing Dvořáková Naďa, Národní třída, Praha 1. Šestý výherce nebo výherkyně. Petr Šupík, ulice U stadionu, Chrudim 3. Sedmá výherkyně. Renata Kocurková, Brno Bystrc. Osmý výherce nebo výherkyně. Pavel Zejda, píše, že mu je 14 let, Tovární ulice Okřížky. Devátý. Pavlína Skořepová, Vančurova ulice, Stará role, Karlovy Vary. A jsme u konce, desátý výherce. David Drábek, Králova ulice, Brno 2. Tak to máme tedy 10 výherců gramofonových desek. Přátelé, jak už jsem říkal, postupuje do dalšího kola písnička skupiny Karamel, Finská sauna. Tak si ji teď v klidu poslechněte a my se zatím půjdeme připravit k rekonstrukcím slavných lásek. Stínu těpic, jak říku tě loždí má, nástraví je to prý prýma, no tak tě vítám, jak rozený fin, si metlou kašlů, křipek a rým, jak plech mý tělo žhavý, skotačí, tančím tu nahý, je poklad pravý, mý tělo taví, je poklad vázné, skvělá je vodní lázeň, je metla stáří, má krv už vaří, máš zas, vždy věrný vyznavač tvých krás, mou schránku teplo laská, není to lepší než láska, a tak tě vítám, zastavme teď čas, královno zdraví, vyslyš můj hlas, rád se peklový hně, jen kdo pak zbaví mě žízně, je poklad pravý, mý tělo staví, je poklad blázné, skvělá je vodní lázeň, vítám, je ty tu mážic, 110 ve stínu těpic, jak říku tě loždí má, na zdraví je to prý prýma, a tak tě vítám, jak rozený pin, s koskými střichy z moravských vín, jak plech svý tělo žhavý, za kalím tančím pak nahý, je poklad pravý, mý tělo staví, je poklad blázné, skvělá je vodní lázeň, je metla stáří, jako je březen měsíc knihy, nebo duben měsíc bezpečnosti,
Tak je květen měsícem lásky. Ano, ano. Jako v březnu bereme do ruky knihu, v dubnu bereme do ruky peněženku na pokuty, tak v květnu bereme do ruky... Ne, jinak. Jako se říká, duben ještě tam budem, tak se také říká, květen láskou je spleten. A tak to je hezký, ale slyším to prvně. Protože jsem to právě teď tady vymyslel. Aha, klobouk dolů. Přátelé, rok co rok hovoříme v květnovém vydání Hyčarády o lásce. Jenomže rok co rok jsme starší a starší. A tak ty naše úvahy začínají pomalu postrádat onu potřebnou fundovanost, o kterou bychom se mohli opřít. Ano, tak já bych řekl, že určité zkušenosti tady samozřejmě jsou. Na lásku si samozřejmě vzpomínáme, oba ano, dva. Ano, že? Jenomže dneska chceme k tomuto tématu přistoupit ryze vědecky. Tak nějak bez emocí, až chladnokrevně. Jedině tak se nám může podařit důkladná analýza lásky. A to bychom dneska chtěli. Budete očitými svědky rekonstrukcí několika lásek známých ze slavných dramatických děl. Snad se nám tímto způsobem podaří, jak si dopátrat se prapříčin onoho zvláštního pomatení smyslů, kterému se říká láska. No a začneme hezky od Adama. Ah, to je raj, teda. To je raj. Je to pohoda. Je. Tak si, milý Adame, někam lehni, ať můžu provést transplantaci. Transplantaci čeho? Žebra, Adame. Ale to vůbec není zapotřebí. Já mám žebra v pořádku, nepotřebuju nový žebro. Stvořím ti z toho žebra ženskou. Ženskou? Tak moment, to se mi nějak nelíbí. Ty chceš tvořit z mýho žebra ženskou, ale jak já k tomu přijdu? Já mám být kvůli nějaký ženský o jedno žebro kratší? Ty bys mě opravdu kvůli ženský dokázal zmrzačit? To ne, ale s tím já. Žebra nejsou zuby, žebra nedorůstaj. Co pak už jsi slyšel, že by někomu, já nevím, narostlo žebro moudrosti? Kdybys měl žebro moudrosti, tak z toho nebudu dělat ženskou, to dá rozum. Počkej, tím chceš říct, že moje žebro je nějaký pitomec, nebo co? To jsem neřekl, ale na ženskou to stačí. Mně se ten kšeft stejně nějak moc nezamlouvá. Já mám být kvůli ženský, teď já vlastně, když si to představím, teď já vlastně budu mít šišatý hrudník. Adame, já dám dobrý pozor, abys ho šišatý neměl. A aby ti to nebylo líto, tak tý ženský udělám přišatej hrudník. Jo? No já nevím, hele. Ženská se šišatým hrudníkem, když to bude ošklivý, prosím tě. Klid, Adame. Jsem přeci stvořitel. Já ho udělám tak šišatej, že se ti to bude ještě líbit. Opravdu? Tak to jsem na tebe zvědavý. Hele, já ti nevím. Pořád? Hele, a pozor, a další chybička. Dávej pozor, jak můžeš z mýho žebra udělat ženskou, když žebro je to a ženská je ta. Aha. Ženská z tvýho žebra bude žebro ta. Jo, ona to bude ještě k tomu nějaká žebrota. No pozdrav pánbu teda. Dobrý den. Koho zdravíš? Vždyť si řekl, abych pozdravil. Tak zdravím. Jo, aha. Adame, stejně. Myslím si, že se s tebou moc pářu. Podívej se, bez žebra se obejdeš, bez ženský ne. A ona ti to vynahradí láskou. Jo. No. To bych teda nikdy neřekl, že mě moje vlastní žebro zahrne láskou teda. Tak to vidíš. Nikdy nevíš, co máš. Thank you.
jako z vody. A najednou je z něj krásná kočka. Čekává mě u hospody. A já si vždycky říkám, ať si kočka. Kočka se musí přísně vést. Nesmí se do mých věcí vést. Lásko, čekám tu pod tvým balkónem. Přijď. Julie. Drama tragické lásky Romea a Julie dojímá už po staletí diváky na celém světě. My jsme teď s reportážním mikrofonem vnikli přímo do prostřed děje, abychom našli odpověď na otázku, proč láska tragická. Vy jste Romeo, jak vidím, jak se jmenujete dál? Tak Romeo je příjmení, křestní jméno mám Alfa. Aha, takže Alfa Romeo. Ano. No vidíte to například, málo kdo ví. No podívejte se, v čem vy spatřujete tragičnost té vaší lásky? To je jednoduchý, helejte, Capuletové a Montekové, to jsou takový nesmiřitelný tábory, jo? Ano, něco jako Spartané a Slávisté, to aby se náš dnešní divák orientoval. Jistě, no. A právě, že Julie, co tady bydlí na tom balkoně, tak Julie je Capuletová a já jsem Montek. Takže... Aha, takže barva klubu rozlišná brání vaší lásce. Moc hezky jste to řekl. Představte si, že dokonce ani její brácha tý naší lásce nepřeje. Helejte se, zrovna včera, jo? Jdu takhle po ulici, přepadla mě horda mladých Capuletů. Zbyli mě hlava nehlava. Brácha u toho byl, koukal na to a ještě k tomu skandoval. A bij Monteka do hlavy, a bij Monteka do hlavy. No tak jistě, víte co, to bratr patrně patří k mladým vlajkonošům Capuletů. No jistě. To jsou ovšem známí výtržníci, to jsou hrozní lidi. Hulváti, no a ten brácha je úplně na palici. No a proto právě my s Julií raději umřeme. Ale ne tak hr. Od toho jsem tady právě já, abych uvedl věci na pravou míru. Já si myslím, že geniální dramatik jistě promine, ale tak, jak končí příběh podle něj, s tím my nemůžeme souhlasit. Aby Romeo a Julie i nadále oslovoval jako příběh naší mladou generaci, musíme s tím něco udělat. Musíme najít nějaké jiné, lepší řešení.
Nechci do toho mluvit, ale jaký chcete hledat řešení? To snad je jasný, podle Shakespearea se máme s Julií na konci otravovat. Tak ale jako... No samozřejmě, znuděná mládež nemá co dělat, tak se nudí, po večerech se otravuje. S tím také něco uděláme. Poslouchej, jaké je vlastně tvoje zaměstnání? Zaměstnání? Já jsem vyučený šlechtic. Jsem Montek. No to je ovšem široký pojem. My dnes sázíme na užší specializaci, kdyby si byl například takovej elektromontek nebo automontek, když už si Alfa Romeo. Já si myslím, že s tímhletím já bych moc asi nepochodil. Já si myslím, že bych se měl blejsknout tím, a dlouho na to myslím, že bych jí měl dát tý Julii nějaký dárek. A hezký dárek. Co hezký? Nejhezčí dárek. Ha! Tak ať přijde 52 Monteku zaspívat Julii pod balkon písničku. To je ten nejhezčí dárek. Skutečně? Skutečně. A nebo mě napadá, také se mladí lidé obdarovávají jinak. Jak? Třeba, to je ono. Dej Julii kotě. Zahajuji dnešní soudní přelíčení. Obžalovaný, vstaňte a řekněte své jméno. Otelo. Otelo, spáchal jste zločin tím, že jste uškrtil svou manželku Desdemonu. Byla mi nevěrná. Otelo, odpovídejte pouze na otázky vám kladené. Jinak nechám vyklidit soudní síň. Vítám vás při pokračování našeho cyklu Kdo je vinen, ve kterém vás seznamujeme se zajímavými soudními případy. Na lavici obžalovaných tentokrát usedl známý škrtič Otelo. O motivaci jeho činu si budeme povídat s expertem na manželské zločiny, judr Karlem Tlužubou. Dobrý večer.
Dobrý večer. Co vás na případu Otello nejvíce zaujalo? Myslím, z právnického hlediska. Jak je všeobecně známo, v Shakespeareově dramatu není o uložení trestu Otellovi sebemenší zmínka, což je, řekl bych, z právního hlediska velice a velice pochybené. Víte, autoři by si měli už konečně uvědomit, že když už se v jejich díle objeví zločin, měl by tam být i trest. Jediný Dostojevský tuhle zásadu dodržel. Aha, zločin a trest. Ano. No, jak vlastně došlo k tomuto neobvyklému procesu s Otellem? Takhle. Podívejte se, převedení zločince z jeviště do soudní síně, to je metoda, kterou my právníci nazýváme ex offo teatro. Myslím si, že je to velice zapotřebí, protože jaksi takové dílo nám jinak působí na našeho diváka velice negativně. Protože co takový divák vidí? On vidí Otella, který uškrtí Desdemonu bez potrestání. No a co nám udělá takový divák? Takový divák jde z divadla domů a uškrtí svoji starou. A pak se diví, že nespadla opona, ale klec. No já se domnívám, že tato právnická iniciativa přišla v pravý čas, jinak by se naše ženy právem musely bát o své krky. Ostatně vraťme se do soudní síně. Obžalovaný Otello, nyní si provedeme rekonstrukci vašeho zločinu. Naše figurantka vám bude představovat vaší nebohou ženu Desdemonu. Proveďte. Tak, jak to bylo? Jo, jak to bylo? Tak, jak už jsem říkal napřed, tak jsem se teda doslech, že mi je nevěrná, jo? Ano, už tady vypovídal svědek Iago. Jeho výpověď se nám nepodařilo doteď narovnat. Tak byla křivá. Ale k věci, jak to bylo dál? Takže, jak, že nevěrná, tak jsem teda šel k ní do ložnice, jo? Tak jsem tam vešel, ona spala. S kým? Sama tam ležela, spala, jako v oči zavřený. A já, když jsem ji viděl, teď jsem si to všechno uvědomil, tak jsem, já jsem dostal vztek. Já jsem vzteky zrudnul. Proveďte. Co? To zrudnutí. Promiňte, ale ono z černý do červený, ono to jde strašně těžko. To se mi asi nepovede. Tak toho nechte, co bylo dál? Jo. Co bylo dál? Tak já jsem teda k ní přišel, jako k té posteli, čap jsem jí u krku, no a držel jsem jí tak dlouho, až dokavať nepřestala dejchat. Proveďte. Jo? Proveďte to škrcení, to nás právě zajímá. Jo, dobře. No, jsem jí jakhle viděl. Neroztyrujte se hovorem, provádějte. Tohle co ty mě? Desdemona, tak co je to tohleto? To přeci nemůže, nebo co? Já nejsem žádná Desdemona, ale Kateřina. A vůbec, trhni si nohou. No tak, rekonstrukce se opět nepovedla. Otello, tu facku vám soud přičte jako polehčující okolnost. No prosím. No, soud se vám omlouvá. To tady máme často, tyhle trable s Kateřinou. Nezavírá. Teď dveře zajistila kuchyňským stolem. To jsou zas nějaký trable s Kateřinou. Co za to můžu, že se mi líbí? Už jsem se viděl pěkně pod peřinou.
kateřinou. Lákavej sen se mi zdál. Štěstí, že zvonek nikdy nevypíná. Moc dobře vidím, v okně se svítí. Možná si na mě zrovna nespomíná. Určitě sedí a učí se žíti. To jsou zas nějaký trable s Kateřinou. Co za to můžu, že se mi líbí. Už jsem se viděl pěkně pod peřinou. Lákavej sen se mi zdál. Co za to můžu, že se mi líbí. Už jsem se viděl pěkně pod peřinou. Lákavej sen se mi zdál. Yeah, yeah. To jsou zas nějaký trable s Kateřinou. Takhle se chová, když něco slíbí. Na kolejích pod mašinou. Láska je nádherně zlá. Vážení televizní diváci, sledujete ukázku z původního televizního baletu Kráska a zvíře v nastudování experimentálního baletního studia Piškot. Na komentátorském stanovišti je tu se mnou, ostatně jako vždycky, známý baletní expert Josef Lepič. Dobrý večer, Josefe. Dobrý večer. Vítám tě. Co říkáš dosavadnímu průběhu baletu? No, abych tak řekl, z toho, co jsme zatím viděli, nelze nic usuzovat. Hlavní dvojice se teprve, jak se říká, rozjíždí. Dominantní, patrně a vůči osobností bude partnerka. Naopak představitel zvířete technicky zjevně pokulhává. Ano, vidíme, že opravdu výrazně pokulhává. Josefe, že by zase to nešťastné koleno? No, nešťastným kolenem se bude naše baletní sekce zabývat na nejbližší plenárce. Ale teď pozor! Teď vidíme zajímavý prvek, vyjadřující trýznivou lásku. Diváci musí sami vidět, že ten člověk skutečně trpí jak zvíře. Co to má znamenat ta náhlá změna? Láska už ho pustila, nebo co? Vybírá si blechy z kožichu. Je totiž dokázáno, že zvíře, když miluje, zvýšeně dbá o čistotu. Tak nezasvěcený divák by řekl, že vyloženě pauzíruje, že? Také tomuto prvku říkáme odborně dvojitý šíplpauzen. A co je tohle? Zvíře se právě rozhoduje mezi milovanou bytostí a žrádlem. Tento prvek nazýváme Flaxen trauma. Aha, ano.
A teď, sami vidíte, nakonec vítězí hlad. Z toho, myslím, plyne jednoznačné poučení. Než se trápit nešťastnou láskou, je lepší se nacpat, jak to zvíře, že? Ano. Jenomže pozor, pozor, kráska si chce zvíře patrně získat zpět. Proto volí úhybný manévr a přináší večmánu osvěžující nápoj. Ano, to je trojitý, odpíchnutý prazdroj. Zvíře okamžitě sahá dychtivě po čbánu, zvíře se raduje z prazdroje a teď chlemtá. Ano, zvíře nádherně v krásné pirotě chlemtá a teď... Skvělá baletní kreace dospěla ke svému závěru a toto jsou střípky lásky. Do prázdných zdí stesk čpárá tvůj stín. Na římsách zní zrádný déšť. Tvůj župan sváteční leží zmuchlaný. Zůstal sám a já s ním spím. Prázdný je dům, dům i stůl. Z lásky nám zbývá míň než půl. Za prázdnou skříň se ztrácí tvá tvář. Čím dál tím míň znám tvůj smích. Žár letní chlíbání žloutne na fotkách. Unikáš, jak řídký dým. Prázdný je dům, dům i stůl. Lásky nám zbývá míň než půl. Jsme z různých sfér, už dál žádný pláč. Víš, není fér lásku hrát. V ní musíš brát i dát i své vlastní já. Zůstává jen prázdný rád. Prázdný je dům, dům i stůl. Nad střípky lásky lámu hůl. Vážení televizní diváci, mám teď čest představit vám vzácného hosta. Téma lásky ho nepřivedlo k nám do studia náhodou. Je totiž autorem divadelní hry Šárka, ctirada, nerada, která je celá ve verších. Poslyšte, co vás přivedlo k napsání tohoto díla.
Podívejte se, já jsem se z historických pramenů dověděl, že se Šárka se Ctiradem nemilovali, ale naopak nenáviděli. A protože projevy lásky a nenávisti jsou si často velice podobné, došlo takto, dle mého názoru, k osudné historické mystifikaci. Aha. No my bohužel nemáme možnost předvést divákům drama celé, takže kdybyste alespoň ve stručnosti nastínil osu vašeho příběhu. Podívejte se, můj příběh začíná v okamžiku, kdy dívčí válka už zuří několik měsíců. Tak jako s týdenními přestávkami. Samozřejmě. A rozvědčík Ctirad byl vyslán, aby prozkoumal dívčí pozice. Vydává se na průzkum v noci a skutečně nachází dívčí ležení. Dívky už totiž skutečně ležely a nabíraly síly k novému boji. A v tuto chvíli se v mém dramatu potkává Ctirad se Šárkou. Vidím dobře? Je to Ctirad? Co mě o mé srdce okrad? Šárka je motýl, Šárka je včela, Šárka je vrázka z mého čela. Šárko! Viléme, Jarmilo? To se mi snad zdá, že přivoláváš stráže. Stráže tu budou hned, protože jsi zvěd. Ctirad tedy padl do zajetí a celou noc pak strávil v Šárce. Prosím? Jako v Šáreckém údolí, víte? To je to místo, kde děvčata vybudovala to své opevnění. Víte, takhle blízko koupaliště Džbán to je. Aha. No a co bylo se Ctiradem tedy dál? No, Šárka okamžitě, jak si svolala dívčí generální štáb, to je ta pasáž, která začíná verši v mé hře Odveďte Ctirada, teď bude porada. A tím vlastně tou poradou končí první dějství. To je velice napínavé. No a co Ctirad? Dostal se nakonec ze svého zajetí? No, na Šárčin rozkaz byl Ctirad odvezen do věznice na nedalekém kopci a dlouhé týdny potom tráví na babě. To je ovšem krutý trest. Ale baba to je jméno toho kopce. Víte, to je kopec baba, dole pod tím je podbaba, no tak přeci znáte Prahu, ne? Tak... Promiňte, nechal jsem se trochu unést dějem. No, prozraďte našim posluchačům, co se odehrává v závěru vašeho díla. Tak děvčata se samozřejmě radují z polapení špiona a na oslavu svého triumfu uspořádají dámskej mejdan. Letitou hořkost a vzor. Do zlo
největší chor. Jen počkej, všechno tě pálím. Večírek sílu mi dal. Jen zkus to někam se vzdálit. Máš důvod, aby se zbál. Vědecká práce sebou nese jedno velké riziko. Nemusí se vždycky povést. A to potkalo dnes právě nás. Naše rekonstrukce nepřinesly nic objevného. A láska si klidně bují dál a podle svých pravidel. Takže, když už jste se dneska moc nepoučili, tak si aspoň vyberte nějakou písničku. Sauna je pokor pravý, sauna, mý tělo staví, sauna je pokor blázne, skvělá je vodní lázeň. Sauna je metla stáří, sauna má krv už vaří, sauna všech virů trýzeň, skvělá je voní žíze. Nikdy nevíš, co máš, nedáváš pozor, kam koukáš, a pak si najednou sám. Když něco slíbí, vidím se na kolejích pod mašinou. Krásnej mejdán, ty závody v brečení. Měnil velký dále farza v téhle chvíli, netuší, že mi s pravdou balzám lejou přímo do uší. Jsme z různých sfér, už dál žádný pláč. Víš, není fér lásku hrát. V ní musíš brát i dát i své vlastní já. Na tuto adresu odešlete korespondenční lístek s názvem jedné jediné písničky, kterou chcete příště slyšet opět. No a do té doby naschledanou.